face in your face.
OK, jelikož jsem úplný dement a vymazal jsem si outro při mazání videí, abych měl místo v úložišti na mobilu, tak jsem vymazal i outro, takže ho musím natočit takhle. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem a pokud nedáte odběr se zvonečkem ani like, tak jste Kazá jebaná. Když tak pro ty, co nepochopíte srandu, to s tou čipkou je jenom sranda. Jo, takže tak a já se budu těšit u dalšího videa, takže zatím ahoj.